vás o mého cyklu Ještě to jezdí. V tomto cyklu se zabýváme železničním mimořádnostmi v našem kraji. Samozřejmě vyskytují se i výjimky, jsou zde i díly z Brněnska nebo z Ostravska. Některé záběry jsou poněkud komentní, ale skoro všechny jsou vzácné a většinou se jedná o zajímavé mimořádnosti. Thank you.
co na tom byla, nevolala, tak snad na tom nebude zlé, no. A beta se nikdo. Ale to má nějaký, no, každý den pro mě nejede, no. Oni se to rozdělili, že je to auto v šachy. Chci dát říct, který po beta předat Krištovo, až to beta a tak na ten čas. Thank you.
Zima všude je veliká, všude sníh, všecko led na tři zámky zamyká. Domy jsou jako dort, všude bílé cukroví, severák ta silport, k útoku se hotoví. Zima, zima, zima všude je veliká, koho smích nehřeje, tento rýmou odpiká. Kdo si teď nespívá, marně dlaně zakřívá, tak doufám se mnou ten bílá. Zima je, zima je, zima je v lese, zima je na poli, na Štrbském veste, s nebe si na zemi peřinu snese, honkejme se, helejme se, zima je, zima je, zima je tady, zima je ve městě, zima jde všady, tatínek hupuje, děti jsou rády, stříbr v září výklady. Zima, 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 na skle mráz chodí vos, bručounům, mračounům, mrznou uši, mrzne nos, chaloupkám za pár chvil, bílé čapky na svěží, severák ze všech sil, zvonů fouká do věží. Zima, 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 švihladnů do saní, dětský smích na bruslích, bílé vločky předhání, rolničkou zacinká, zimní bíla maliká, zadýchá zapičí, nese vůni jehličí. Zima je, zima je, zima je hezká, vymity, zamity, tancuje, tleská, cesta i necesta, včera i dneska, rolničková humoreska. Zima je, zima je, zima je kočka, někdy ti překvapí, jindy si počká, zima je píseň, sněhová vrčka, štůdlova prvánočka. Pro dnešek vše. Budu se těšit v dalším díle. Do té doby. Na shledanou.